Ahoj, já jsem Kigizice a vítám vás u dalšího videa z modovaného Minecraftu. V dnešním díle tady budu sám, protože Cardbox ještě něco zařizuje. Ale to nevadí, já už začnu s krátem modem. První co, tak tady jsem udělal takovou automatickou výpalovnu. Doufám, že nikde nic nezbylo. Ne, a tady jsem, tohle všechno jsem zatím natěžil. Ten kopr stojí málo, ale nejvíc asi to uranium. Jako to hodně přidává. Nějaký už jsem vypálil, tady vidíte, že už mám poměrně dost. Jako i diamanty jsem našel nějaký. A protože jsem měl plný inventář, tak jsem to musel přehodit. A nic, začneme za náš sráte. A první co, tak potřebujeme šaf. Andrezit alloy, a to je andrezit a iron nugget. Nebo zinc nugget. Tak to použijeme zinc nugget. Andrezit, trochu andrezitu. A takový problém, že zinek se nedá nijak předělávat. Tohle hodíme zpátky. Teďka tohle jedno se naučíme. A to byly dvě na celou den. Jo. Takhle, co dalšího? Water wheel. 8 až 16, no to poměrně pomalý. Co tady ještě vyrábí? Windmill. Tady windmill. Má velký stres, ale nic moc. Se vyrábí jak shell, penny, jakýkoliv stone a nějaká turntable a to je oak a shaft. Takže půl blok. A ještě gearbox. Je menší zasek, ale nic se neděje. A vidíte, začíná se stmívat, ale celé jsem to tu osvětlil. Nebo aspoň tenhle ten kus. Ale nic by se to nemělo spawnovat. Ale to je z golden sheetu. No tak to ještě nemám, to si budu na to udělám faktorku potom. Takže to vrátíme a já chci, kde to je? Jsem to zase minul. No. To byly tyhle ty, tady to. No, no tak už. Tak tady. Jo, na tohle to mám, to už mám. Gearbox mám, tohle mám. A ještě se naučíme druhý gearbox. A potřebuju ještě tyhle ty blbosti, ty lopatky. Unrezit a stick. Takže, tady máme tohle, tohle, jo, taková trofejní stěna zatím. Já bych to udělal, asi
Já, no to vlastně nevím, to je tady někdo prostředka, ať k tomu máme přístup adepřed. Udělám takovou hlavní rozhodnou síť, na kterou budu vždy napojovat všechno. No, teďka to udělat hezky. Jo, strong. A máme to splněný. Nemě to začít do kola? Takže základ bychom měli hotový. Tohleto teda je všechno takhle. Tohleto můžu prodat. No, možná v průběhu delší. No, to spíš za kamerou bych k tomu postavil věž, aby to vypadalo trochu líp. Tohle to vypadá tak odporně. Já snad na internetu se kouknu, jestli není něco. Tohle to nejde, to nejde. No nevadí, tak to by bylo začátek. Další, co dokrátce bychom potřebovali, tak to bylo... Jo, tenhle ten mechanical press. A máme tohleto. Zatím to všechno naprodávám a teďka jdu udělat jednu věc. Když najdu tady, najdu bell, tady bell, tak ten se dělá z dried kelp. Dá se opravdu uvařit u tohohle toho. A já potřebuji najít dried kelp. Takže teďka jdu na výpravu za dried kelp.
No, tak dobrý, jsem zpátky. Hlavní věc, kterou jsme potřebovali, což je kelp, tak ten máme. Akorát, jo, tady je. Vezmeme si ho a usušíme. Jej! Dobrý, naučíme se tohle. Craftingu a tada, mechanical bell, to je to hlavní, co je tady potřeba. Tak a ještě stihneme udělat nějaký ty základy. Mechanical bell, tohleto. Bude ještě ten andrezit, tenhle ten kelp a aloj. Dva kelpy a dvě aloj. To bychom měli. Nějaký ty beatboxy. Jasný a hlavně mechanical press. A co tohle? Potřebovat, takže to si uděláme potom. Teďka ještě kolečka. Taky kolečka. Taky větší kolečka, ať to máme a to. A hlavně stavební materiál. Tak, kostečné. Pořád lajak z konové. Takže ten svůj mechanical press bych si udělal tady, jak to mám blízko. To bude fungovat, vezmeme třeba iron,
přijde. A dělá se to poměrně rychle. Takhle to by bylo pro dnešní video vše. Doufám, že se vám video líbilo. Určitě zanechte like, odběr, ať vám neuniknou další takovéhle začátečnické stroje, potom je to lepší už. A hlavně přestavba tohohle toho. To možná udělám teďka za kamerou, aby to vypadalo líp. No, buď to v dalším videu bude, nebo ne. Já se s váma loučím, takže zatím čau.